Dávná historie, mýty i přívětivé nadpřirozeno se linou výstavou 42 výtvarníků pod názvem Zlatá keltská kobyla v regionálním muzeu v Jílovém u Prahy. Pořádá jí spolek Lugnasad, jehož členové se inspirují keltskými tématy. Všehochuť technik a stylů v obrazech, fotografiích a sochách v několika sálech a nádvoří rozhodně stojí za návštěvu. Letošním tématem pravidelné výroční výstavy uměleckého spolku je Zlato Keltů. To ostatně navazuje na stálou expozici muzea o těžbě zlata a 3 přístupné štoly v nedalekém okolí. Zdá se, že tehdy ještě fungovala i poezie, převzatá ze starých keltských mýtů. Zlato později dolované v Jílovém pro Libuši si tam horníci ve stále v jejich myslích trvajícím keltském duchu pěkně s ní spojovali. Každou nově objevenou zlatou žílu tam nazývali zlatou kobylou, kterou je nutno odtěžovat ze zadu, jinak se ztratí. Vysvětlení je snadné. V keltské poezii není dobré realitě nikdy pohlížet z očí do očí. Jinak smysl každého verše náhle ihned zmizí, uvádí kurátor Josef Ryzec. Největší pozornost po právu upoutá nedávno zesnulý zakládající člen spolku Luk, sochař Olbram Zoubek. Jeho typické postavy jsou rozesety po nádvoří středověkého domu mince. Ve šlépějích mistra, avšak svou cestou, kráčí Radek Anderle. Jeho sochy mají s těmi Zoubkovými jistou podobnost, že také v jeho ateliéru pracoval 6 let jako odborný asistent. Vlastní invence a styl jsou však nepopiratelné. Výstavou procházejte pozorně. V jednom exponátu můžete objevit obří kaleidoskop. Nad vašimi hlavami se zase vznáší létající mrož, dráček a praryba. Ten oslizlý s šupinami, co přilétá z rákosí a svým žihadlem, co bolí víc než ušknutí zmije, budí hrůzu panen toužících po jezerní koupeli. Doplňuje text jednu z dřevořezeb. Přehledný a dostupný katalog ve formě brožury lze zakoupit za 50 korun. Obsahuje informace o historických souvislostech a těžbě zlata. Autoři jsou zastoupeni každý jednou barevnou fotografií. Katalog, stejně jako koncepci výstavy, připravil Josef Ryzec. Jílové u Prahy rozhodně stojí za návštěvu. Najdete ho 20 km jižně od Prahy poblíž řeky Sázavy. Bývalé královské zlatohorní město bylo v roce 1992 vyhlášeno městskou památkovou zónou. V budově muzea pocházející z roku 1356 najdete expozice Ostrožského kláštera, posázavského trampingu a také těžby zlata. V okolí jsou 3 veřejně přístupné štoly s průvodcem. Za vidění stojí i 43 metrů vysoký kamenný železniční most, který je významnou technickou památkou. Už sama jízda posázavským Pacifikem poskytuje krásný zážitek ze zdejší krajiny.